jsem Oki a vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme novou sérii, kterou jsem pojmenoval Klanové video. A v tomto prvním díle nové série se podíváme na naší Clan War a pustíme si nějaký teda ty replaye a ještě něco třeba se podíváme. Tak, já jsem jim tady slíbil, že jim napíšu, ať pozdraví do videa. Tak můžu jít na to. Šup, hop. Trošku blbě, nevadí. A podíváme se teda na Clan War score. Máme teda 9-21. Máme teda skoro stejný počet etiků a ten rozdíl je dvojnásobný, což je špatný. Ale jedeme taky proti klanu 6 a už nám tady až tak nejde o hvězdy, natož o XP. Já jsem teda dal jeden útok, mám z toho 350 000 loot, jakože nic moc. A během toho, je nás teda 20, už odešel jeden člověk, který ho už nevezmeme. Mimochodem bych chtěl ještě dodat, že jakmile někdo odejde bez slova, tak už ho příště nebereme, protože takovýhle hráče opravdu nenávidím. To prostě pak nejsou hráči, kteří si zaslouží být v nějakým... Neříkám, že ten náš klan je nějaký extra dobrý, ale prostě si nezaslouží být v klanu. Tak se podíváme, kdo zdravil. Takže zdraví. Fresley, Zombíček a Jack. Blacky Games CZ, aha, ten opustil akademii. Rogi, radši se nekoukej na Clan War. Bohužel už jsem tak učinil, ale nevadí. Zbývá teda ještě přibližně necelých 20 hodin, což je úplně super. Jako ještě máme hodně času na to a potřebujeme, aby jsme získali konečně nebo se dosáhli klanu 5 po takové době, tak potřebujeme 57 XPček, což si myslím, že teďka dáme, protože ještě není ani půlka Clan Waru a už jsme skoro v půlce XPček. Takže já si myslím, že to půjde. Jedeme na XP než na hvězdy. Hvězdy se samozřejmě taky hodí, protože nevylučujeme výhru. Nikdy nevíte, co se může stát. Klan může i takovýhle dobrý klan může kdykoliv zkrachovat, může se s ním něco stát nebo prostě padnout. Je to teda Clan War 6, mají 45 vyhraných Clan Warů. No jako profesionálové to asi být nemusí, ale dej jim to. Nevím teda, jaký jsou země, jestli třeba teďka nemají noc, teďka spí a my je mezi tím doženeme. Co jsou? Filipíny, tak to vůbec nevím, to vám takhle neřeknu. Na Filipínách jsem teda ještě nebyl. Už nebudeme číst chat, už asi nikdo nepozdraví, protože to už je zaspamovaný. Tak, já teda za to, že jste doufám, že poslední Clan War před klanem level 5, tak za to tady přečtu lidi, co máme v Clan War. Takže tady máme Maxíka, mě, Tomosaura, Serlafa, Jandečka, Zombíčka, Titána, Štěpána, Tibora, Marka, Martinka, Pepu, Cabajku, Dragormena, Hekra, Haydena, Fresliho, Adama, Hunter Clance, tady ten je pryč, tady ten to je Pako a Zdenču. Tak, tohle je teda naše, doufám, že poslední v klanu level 4 složení, jakože klan warový. A jak můžete asi ještě vidět, já teda tohle bych chtěl spíš probrat v Let's Play, ale tak Let's Play bude zase za dlouho, tak vám o tom povím teďka. Jak můžete vidět, už zase doprčit zopakuju, tohle úplně nesnáším. No prostě mám necelých 2200 pohárků, já vám sem hodím pár screenshotů, jak se mi dařilo. A jedu teda do Master League, jak jste asi poznali. Já jsem byl na nějakých 1600 a boostnul jsem si Baraxy, boostnul jsem si Queenu a jel jsem prostě Townhally venku. Tady můžete vidět moje etiky, že jedu furt po Townhally venku, tady to byl strašný etek, to se mi bohužel nepovedlo. Jinak tady jedu po těch Townhallech venku. Měl jsem opravdu skvělý dárky v jednu chvíli, i jsem měl přes 4 mega elíků a 3,5 mega goldů, ale jak vidíte, tak tady opravdu bez srandy odskočil jsem si na záchod, minutu jsem nebyl na klešku a už po mně šel takovýhle etek. To je naprosto šílený, ty eteky berou strašně moc, neměl jsem si nic s vysokým lootem. Musím co nejdřív odpálit aspoň ty dárky, protože to už šetřím dlouho, prostě dám miniony na pětku. Pak si našetřím ještě ty zbylý 2,5 mega, nebo já nevím, kolik ještě to bude, než mě zase vylútěj. A po minionu 5, který se dělá 10 dní, ty brďo, tak dám balony na 6, protože budu mít toho miniona, pak dám ještě balona a konečně budu mít dobrý air attacky. Pak bych se ještě rád odemknul Lava Houndu a myslím si, že nakonec
se zase pošoupnu nějak dál a jak vidíte, tak se mi upgradeuju oba airsweepy na dvojku, protože jedničkový už byla ostuda a hlavně jsem neměl moc goldu a chtěl jsem už dosáhnout 90, takže za jeden den a 19 hodin a nějaký ty minutky tam budu level 90, na což se moc těším. I donate jsem teďka měl 1000, nebo 600, no to jsem přehnal s tou 1000, měl jsem 700, ale bohužel mi to spadlo, protože jsem, no prostě nová liga, ještě jsem ani neutočil, protože jsem si nechával štít, ale jak jsem sliboval, tak si pustíme nějaký ty eteky, tak snad nic nikdo nezdravil. Tak, asi si teda pustíme jako první ten můj etek, který jsem dával před pár minutama. Byly to krásný 3 hvězdičky, jak můžete vidět, plus 5 klan XP. Šel jsem na pětku nějakého faja a šel jsem já jsem se do toho zase zamotal. Šel jsem teda 36 hogů, dragona, 10 archerů na vylákání klankáslu. V klankáslu jsem měl dráčka a 2 hograidry a ještě jsem měl 5 wallbreakerů. Jo, tohle byla docela slabá bejska, taky jsem si ji docela luxusně podal. Tak, mezi tím, co vy se budete takhle dívat, tak já do toho ještě budu kecat. Jelikož jsem teďka do kleška úplně strašně zažranej, tak mě napadlo, že bych zahájil zase ještě další sérii, že bych jezdil eteky, že třeba, vymyslím si, dám příklad, že teďka bych třeba v prvním díle šel full wallbreaker, třeba 3-4 eteky, a vy byste si do komentářů napsali, co byste chtěli v příští sérii, třeba byste chtěli Go Wipe, tak by byl v příští sérii Go Wipe. Jakože bych to nechal takhle na vás a myslím si, že by z toho mohla být dost zajímavá série. Takže mě zajímají vaše názory, pište to do komentářů a jestli tam bude víc pozitivních komentářů, jakože to chcete, tak to určitě bude. Tak, tady jsem poslal takovýhle dvě liney Hograidru. Já nemyslím, že čekali ty Giant Bomby někde. Kde byla Hayden Tesla. Tady jsem dal heal a ještě tady ani nebyla Giant Bomba. Tady přišla Giant Bomba, tak tady už jsem healoval, ale pozdě, já jsem nestíhal jsem se dívat na ty dvě liney tady. Byly strašně rozprchlí po všech stranách možných. Ale jako bejska byla fakt lehká, vidíte, že heal jsem házel vždycky hrozně pozdě, protože než jsem se ohlídl, už byla Giant Bomba vybouchlá, vůbec jsem nestíhal. Ale jak vidíte, ještě mám jeden heal a tady přišla ta poslední Giant Bomba, poslední heal přišel a už to tady bombí King, Queena a ještě jsem měl pár wallbreaků, ty jsem tady úplně nahodil. A zbyl mi ještě teda Poison Spell, mám pocit na konci, protože tady už to nemělo cenu do čeho dávat, že jo. Takže ještě je živej King, Queena, drak. Jeden drak? Asi jeden drak. A pár docela dost ještě Hogriderů, takže ty 3 hvězdy byly docela jasný. Na poslední chvilku jsem teda hodil ještě abilitku. A už to bylo vlastně jasný ten konec. Sice jsem šel asi o 3 čísla míň, ale tak myslím si, že ten útok byl docela dobrý. 3 hvězdičky a 5 klan XP, takže dobrý. Nikdo nezdraví, normální matura. Jestli byl v Clan Waru, tak si mě nepřeje. Dobrý. Tak. Jo, a pustíme si ještě nějaký docela povedený etiky, kterých tady je hrozně málo, protože když se podíváme na War Stats, tak 3-starový etik je u nás jenom jeden a ten je ode mě, od nich jsou tam 4. 2-starový jsou u nich 3, u nás 1. A jeden útok, nebo útok s jednou, za jednu hvězdičku mají oni 3 a my 4, to je strašná ostuda, to je úplně... Je úplně děsný, tak si teda pustíme ten jeden dvouhvězdičkový etek, opravdu jenom jeden od našeho kolídra supravýho. A mám pocit, že to byl Go Wipe. Ano, Go Wipe. A byl to na narašovanou tamhle 10. Původně jsem na to chtěl jít s Hogama, ono by to asi taky nedopadlo špatně. Tak Hogama teda vylákal Clan Castle, jako vždycky tradičně vyletěl Dragon 5 a nějaký Archery. Teda 5, Dragon 4, byste mě zase opravovali v komentářích. Vůbec tenhle etek jako měl sice 2 hvězdy, ale byl docela slušně podělaný, protože jak vidíte, tak všude na každýho vylítal Dragon a on to prostě nevychytal. A neodhadl si, prostě nevzal si trupy na zničení toho draka, nebo prostě nechápu proč. Ale házel tam Wizardy. Teďka na tom začátku, tak to je jasný, když neměl nic jiného. Tady ten poison spell super, všechno v pohodě. A teďka tam měl ještě toho draka
a on tam házel vizardy. Hodil tam 4 vizardy a myslel si, že to na draka 4 stačí. A už pokračoval, už jsem tady dával peku golema a už to bylo úplně podělené. Kdyby jsem hodil queenu, na kterou má ještě abilitku, tak by to zničila úplně na pohodu, by zabila toho draka ještě s těma vizardama. A on si toho nevšiml a ještě jsem tady naházel ty trůpy, pak jsem ještě dal po stranách vizardy. Ty se o draka nepostarali a drak pokračoval dál i přes queenu, queena si ho nevšimala a ne, to nebyl go wipe, omlouvám se, to byl go vivi. A on tam prostě musel, už věděl, že toho draka asi jen tak nezničí, tak tam prostě naházel všechno, co měl spely. A úplně naštěstí, úplně na poslední budovu to stihnul, to za chvilinku uvidíte. Drak pořád žije, draka možná, že zabije, draka zabije ta queena. A jak vidíte, jsme na 46%, je tady stále mortar a queena má takovýhle malinký počet života. Ale jak jste viděli, tak 50% to teda bylo. Queena to na poslední chvilinku dokázala, protože ještě ten mortar už měl asi půl života. A to bylo to poslední, co ho zachránilo tady to RDFko. Kdyby tam došáhla tato architektura, tak je konec. Tady teda queenka dozničila poslední zeď a tady už se o ní postaral X-Bow. I X-Bow, vidíte ten kousíček? To bylo úplně nehorázný štěstí. Tohle, kdyby to bylo fakt jenom o ten kousíček, tak je to úplně pryč, podělený prostě. Takže měl opravdu štěstí a lepší útoky tu asi už bohužel nemáme. Takže jsem spíš zase pokecal, ukázal jsem teda nějaký dva eteky a ty jedno hvězdičkový eteky opravdu ukazovat nechci. To nejsou eteky, za který by jsem se měl, nebo za který by se tenhle klan měl chlubit. A zároveň dávám motivaci do našeho klanu. Lidičky, pokud chcete být ve videjku, chcete mít přímo svůj atak, ještě vás do toho pochválím, jestli to bude dobrý atak, tak dávejte skvělý 3-hvězdičkový, maximálně 2-hvězdičkový ataky a já vám slibuju, že v tom videjku budete. Ale to byste se museli taky nějak snažit, jo. Podle tohohle to vůbec nevypadá zatím. No a tady to video nemá mít půl hodiny, já si myslím, že teda pro tohle videjko by to bylo všechno. Pokud byste teda chtěli sérii přímo s útokama, tak neváhejte napsat, já si teda myslím už po druhý. Já jsem debil. Já si teda už podruhý myslím, že tohle by bylo všechno. Já si na vás těším zase u dalšího videa. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete ho zanechat like. Mějte se krásně a čus! Don't stop.